Ahoj, já jsem Radek Landa. Všude se mluví o elektrických autech z Číny, který dobijou Evropu. Já jsem neměl možnost se k těmhle autům dostat, psal jsem i na výrobce. Mám tady NIO EL6. Večer mi napsal sledující, že by potřeboval nabít auto a pak mi domluvil, že se ho tady na dopoledne nebo na pár hodin můžu nechat, vyzkoušet a že vám ho můžu ukázat. Auto je zapůjčený teda od společnosti Cario. Jsem za to moc rád, je to dovozce, teďkon takový výhradní, co tady tyhle ty auta prodává. Podívejte se na jejich web, mají tam i další auta. A mně přijde hrozně zajímavý, že za tuhle tu cenu dokáže Čína nabídnout prostě prémiovku. My jsme na cenách, který má například Enyaq. Vy si tohle auto můžete koupit s baterkou, bez baterky. Nemáme tady teďkon ještě ty swap stationy. Jsou tady prostě stanice, které vám dokážou vyměnit baterii během 4 až 5 minut. Frčíte dál s plně nabitou baterií. Je to další možnost, která by v elektromobilitě mohla mít budoucnost. Já sám se byl pro rychlé nabíjení, nechat si svoji baterii, ale proč nenechat na výrobci, ať se stará o degradaci, další věci, my za nějaký spoplatnění budeme mít auta, nebudeme řešit a na dlouhých cestách můžeme takhle měnit baterky, jindy si je dobijeme doma. Auto s váma takhle komunikuje, chodíte okolo, rozsvítí světla, zdraví. Vevnitř máme takovou kočičku, která s váma taky takhle je interaktivní a třeba se otáčí za váma. Pojďme se na to podívat. Já jsem s autem najel tady asi 4-5 kilometrů a překvapilo mě, protože bylo úplně vybitý, mělo nějaký 4% ke konci a pořád akcelerovalo, jako kdyby bylo plně nabitý. Já jsem čekal, že prostě vadne ta energie u všech aut, je to snížený, někde netopí, auta nejedou. Tady prostě to auto pořád jede. Je to velký SUVčko, je na 21 kolech, je to strašně komfortní. Mně to přišlo, že to je na vzduchovém podvozku. Já někdo tomu rozumím, myslím si, že to není, že je to adaptivní podvozek. Můžeme se tady takhle podívat dolů, co tam uvidíme. Je tady i čidlo nebo výškový senzor. Myslím si, že to je kvůli světlům a aby i to auto si mohlo regulovat předek, zadek, ty náklony a tlumit při jízdě. Já když jsem jel, tak mě to přišlo takový dost houpavý, takže jsem myslel nejdřív, že to je na tom vzduchu. Říkám, dejte mi vědět do komentářů, jestli o tom víte víc, mám tady na chvilinku auto, jenom jsem nejsednul, ale tohleto auto mi přijde, že je možná nejlepší zase na té příjezdovce. Je to takový lítající koberec. Jestli chce někdo úplně komfortní auto, tak tady je to trošku pod těma úplně nejlepšíma prémiovkama. U auta je samozřejmě možný všechno ovládat mobilem, dát si předehřev v zimě, cokoliv. Máte tady pak takovýhle klíč. Já jsem ho v kapse skoro necítil, pozor na to, měl jsem fakt paniku, že jsem ho ztratil, měl jsem v zadní kapse. Dávejte si ho někam, kde víte, kde je, protože ho vůbec ani u sebe necítíte. Takhle přijdu k autu, vyjela mi klika, otevřu si a dokonce, když vy pak zavíráte, tak takhle stačí přisunout dveře a má to takový ten soft close, ale stačí jenom takhle přivřít a zajede to. Vy když máte dveře v ruce, tak cítíte, že jsou strašně těžký. Tam prostě materiálu, je to jako u těch prémiových aut, prostě cítíte tu bytelnost z toho auta. Já když si sednu dovnitř, mám to i nařízený na sebe, jste takový obklopený, je to tady moc pěkně zpracovaný. Já jsem nejdřív měl takový pocit, že tady mám prostě opřenou nohu, ale tady je dole velký úložný prostor, velký tady ten panel. Vy se tady prostě takhle můžete opřít do stran, netlačí vás nic. Zase mají některý automobilky problém, že tady udělají takhle palubku, do který narážíte kolenem, to tady pak není. Vy se můžete opřít do strany, což mi přišlo taky divný ze začátku a teď mi to příjemný je. Já jsem dal chvíli nabíjení, jenom že pojedu. Můžete si tady volit i do kolika procent nabíjíte, což se mi líbí, protože některý výrobci, jak jsem řešil, to nemají. Dáte si baterie, můžete odjistit, po všechno je to taky intuitivní. Posouváte tady rovnou do kolika procent se nabíjí. Tohle by se měli jiný výrobci prostě učit, protože auto si máte ovládat tak, jak potřebujete. A to byla taková jedna asi ze dvou nevýhod, co jsem viděl u Nissanu Ariya. Tady to auto je podobně pojmutý jako ten Nissan, je to takový do komfortna pro rodinu a nemá to třeba ty sedadla, nemají úplně boční vedení na to, jak je to výkonný auto, ale s tímhle nebude to úplně divočet, on i ten podvozek je podobně nastavený. Je to prostě takový měkčí, takový plavný, je to prostě není to nějaká sportovnost, že byste byli usazený natvrdo na tohle auto, není prostě dělaný a ani se tak chovat nemá, takže je to asi dobře tady v tom. Když se podíváte třeba na sloupky, máte to takhle v tom All Blacku, je to prostě pokrytý Alcantarou, což zase bývá u těch úplně nejlepších aut.
Máte tady takhle zase prosklenou střechu, jak vepředu, tak vzadu, prostě i tady to pošití tou umělou kůží, máte tady na sloupkách, máte to na dveřích, prostě všude, tady máte přesto taky takovou látku nebo tkaninu. Hodně zajímavý. Na údržbu to bude super, protože je to všechno hladký, takže se vám nebude tolik, i když tady se o to nikdo taky nestaral, jak já, že tady troška prachuje, ale to jenom setřete a bude to pryč. Není to takový ten materiál, do kterého se to prostě zažere, nemůžete to dostat pryč, nejsou tady nějaký vroubky a tak, jak teď moderní u některých automobilů vylisují různý prostě hieroglyfy, z kterých to nemůžete potom dostat. Takže zase dobrý. Tady ovládání dopředu, dozadu, intuitivně, já teď tam nabíjím, tak to nebudeme dělat, autu se to nelíbí. Máme tady péčko ze strany, takže ovládání fakt jako jednoduchý, takový volič režimu. Tady máme potom volič zase na jízdní režim. Vidíte rovnou, můžete si nastavit rekuperaci, všechno rychlý, když už to znáte. Takhle na sport 5,9 akcelerace, takže už víte, co to bude dělat. Dáte znova 4,5 sekundy. Z 0 na 100, všechno to takhle vidíte na tom displeji napsaný, že nemusíte polemizovat, kolik výkonu tam máte, můžete si tady dát třeba do písku, na mokro, na sníh, na sjíždění z kopce. Na tohle mi to přijde docela jednoduchý, no. Neutra máte tady, kliknete, třeba myslím, že to bude natažení a tak, vypnutí airbagu spolujezdce, můžete takhle používat to slajdnutí. Všimněte si, že ta odezva je úplně někde jinde, jak u těch prostě koncernových aut, vidíte? To je prostě, já když zapnu stěrače, já nemusím, ale tam lítají i stěrače, to se mi hrozně líbí, že tam prostě projede ten stěrač. To máte tady na tom displeji a i na tom před sebou. Tady v tom to je prostě dotažený dál tady těma technologiema, který jak mladí, tak starší lidi, který prostě se jim líbí technologie jako mě, tak je to prostě ohromý, co jsou schopní udělat. Co jsme tady za 20 let se prostě hnuli, jak u počítačů, tak u aut. Ty počítače a telefony teď přecházejí do aut a automobilky musí pochopit, že nemůžou ostatní mít prostě takovýhle featurey a oni se na to úplně vykašlat, jenom řízáme ty auta, jak jsme dělali. Protože třeba tím komfortem tady ten podvozek prostě vůbec nezaostává. Co je hodně zábavný, tak tady máte tady tu kočičku Nomi, když řeknete hi Nomi a říkáte jí, co má udělat. Když jsme si sem sedli s malou, abych jí to ukázal, tak kočička se natočí na vás. Je to takový, prostě komunikuje to s váma a máte takovýho kamaráda. Tak kdo nemá přátele, může si ho koupit takhle z Číny a jako ono, je to zvláštní, ale psychologicky, psychicky to na vás působí, že tady prostě někoho máte k sobě a nemluvíte tady na palubku, kde nic není. A tohle to je za příplatek, nemusíte to tam mít, ale já jsem si myslel, že to je úplná blbost, když jsem to viděl na těch fotkách a na tom, co vymýšlejí v Číně, ale jako je to docela dobrý, protože říkám, máte tady nějakého takového kolegu, na kterého vy mluvíte, on se na vás zakejve, zamrká a udělá, co má nebo nemá, řekne vám to, že ten příkaz nebyl dobře, tak nemluvíte tady prostě sami proti sklu a proti palubce, ale mluvíte si tady na panáčka. Jako jo, proč ne? Jak jsem říkal, auto nemám na tak dlouho, takže když se podíváme na tu kvalitu interiéru, jak ten volant pošití, je to krásně udělaný, je to v tom světlém interiéru, který si myslím, že jak je to trošku do toho kapučína, tak když se to zašpiní, umejete, že by nemuselo zůstávat na tom být něco vidět. Sedačky jsou děrovaný, krásně zpracovaný, nastavitelný, koukám i dopředu, no, prostě to hodně aut takovýhle věci prostě nemá, no. I když se podíváte na ty drahé auta, tady máte ventilované sedačky, vyhřívaný volant. Já co jsem četl, tak tam byly stěrače, jestli jsou taky vyhřívaný stěrače. Já nevím, jsou tady masáže. Já jsem měl v Passatu Biturbo i v tom Mercedesu, snad to byly taky jako nafukovací masáže. Nevím, to byly masáže, které když připlatíte za ty peníze, tak musíte být prostě naštvaný, že máte. Tady to dloube, je to jako taky ty masážní křesla, co bývají v obchoďákách, jako není, je to dobrý. Masíruje to krásně. Já jsem třeba v autech asi lepší masáže neměl. Měl jsem to asi jenom u třech aut, ale tady prostě mi přijdou nejlepší. Máte tady bezdrátovou nabíječku, hodíte mobil, nabíjí se vám klasický držáky, takhle přihrádka uprostřed, teď jsem se legal, myslím, že to bude dozadu, jde to do stran. Hluboká, máte tady porty jak na starý USBčko, tak na USB-C, je to osvícený vevnitř, říkám, tady je velká plocha pod tím, kam můžete něco dát. Teď nevím, kastlik je není. Tam nevím, napište mi, jestli tam je kastlík, tak ho nebudeme hledat, fakt nemáme čas, ale
je tam hodně prostoru před nohama, tam si toho spolujezdec může dát hodně, ve dveřích zase se vyjdou jak lahve, tak další věci. A všechno, kam šáhnu, tak prostě aspoň je tou kůží udělaný, tady by byla špatná ta světla, jde vědět, že přemýšleli, dali tady prostě tmavou kůži takhle prošitou, to pak působí právě prémiově. A tady pod tím je takový, nevím, jak bych to definoval, je to, jak kdyby to bylo omotaný něčím, prostě materiál. To je fakt hodně pěkný, ta palubka. Ovládání tady projedeme jenom, jak to funguje, můžete si tady nastavovat se sedadlama všechno, klasika, dáte si tady relaxing, dáte si tady nějaký pozice, don't me, to jim tam necháme a jedu. Aha, tam je takových věcí, tady pořád přicházíte na něco novýho, tady asi když jdete nabíjet, tak si lehnete, dá vás to do takový příjemný polohy, jo, můžete koukat na hvězdy. Ne, tohleto jako v kterým autě máte tolik možností a oni jsou tady takhle jednoduše, že prostě jenom přijdete do toho menu, kliknete a ono se vám to zase dá na řízení, nebo tady máte druhou polohu, jakou si nastavíte. Jako tohleto je dotažený trošku dál, jak prostě to vidím u některých aut, který už to tady dělají 100 let, nebo nevím jak dlouho, tady ty věci asi ne, ale pak když teda zajedeme dál, tady máme s baterkou, předehřátí baterky, můžete si dát vyhledat v okolí nabíječky, všechno možný takhle. Říkám, nebudem to úplně dneska procházet dopodrobna, rád bych se na to někdy podíval a naučil se to. Je tady i pet mod, koukám, takže zase inspirace u jedné značky, že si dáte pejska, camping mod, tak to tady je úplně stejně. Power keep mod, jo, udržení. Vošmo, tak máte na umytí, a se vám to na neutral a domičky. Tady jako, tady je možnosti. Já jsem z toho byl zmatený, když jsem sednul, ale tady na volantu nemáte nějak moc čudliků, tady prostě na ten autopilot a na ovládání třeba zvuku rádia. A před sebou takhle tu kapličku, máte i head-up display, nevím, jestli tam ho uvidíte vepředu. Takový jako jednodušší, není to úplně rozšířená realita, ale já teď přemýšlím, co bych vám řekl, že tady jako chybí. Já to fakt zatím nevím. Chybí mi tady zvuk V8. Nebo smrad V8, nebo já nevím. Tady dokonce se dá nějak za příplatek, nevím, jestli to mají všechny, nevím, dát, že si kliknete a pustí vám to sem asi tři vůně, že si tady dáte vůni lesa a podobně, ale tak to bych asi nepotřeboval úplně auta, ale bude určitě zase ta filtrace zvenku těch splodin tady na vyšší úrovni, nevím, jestli jsou HEPA filtry, zase kdo o tom ví víc, klidně mi napište do komentářů nějaký popisy k tomu, co jste zjistili, jestli s tím máte nějaký zkušenosti s tím autem a v čem na vás zapůsobilo, protože je tady fakt hodně věcí. Je tady kombinovaný ten lidar nebo lidar s kamerama, tak to auto jako vidí hodně věcí okolo, hodně vám znázorní, ale nemá zatím dotažený úplně ten autopilot. On třeba pokračuje, ukážeme si to, pokračuje vám, když opustíte čáry, vrátíte se, ale je trošku takovej, že dost se leká, má někde prostě problém, kde to nečekáte, že vás překvapí. Musíte prostě s tím autem, necháte ho jet s váma, ale musíte se tomu taky věnovat, takže to není úplně, že bych se nějak otočil a věřil bych tomu, že to auto bude dělat samo. A zase třeba při pomalý jízdě, tam, kde to auto ví, že už prostě není takový nebezpečí, tak se chová zase hodně dobře. Koukneme se na nějakou jízdu, ať něco stihneme a zajedeme za kamarádem, jak to na něj bude působit, protože jsem zvědavý, když přijedu s takovouhle Čínou, co mi na to řekne jako. Já si dojdu pro věci, ještě vám zvenku ukážu, co mě takhle zaujme, že přijdu, můžu vevnitř odjistit port, dát tady prostě kliknu, ono se mi to zase odjistí, zavírání i elektrický, že vám prostě vyjede, zajede, nemusím to hledat. Já u některých aut prostě jsem musel odemknout, zamknout auto, že jsem to měl třeba u té Ky. Proč? Půjčíte to někomu, on prostě neví, co s tím má udělat a zůstává na nabíječce, volá vám, co s tím má dělat. A to už jsou i lidi jako já, že mají s tím zkušenosti, ale kterou tam prostě nevidí, taháte za to. Nevíte, že máte odemknout, zamknout auto, nebudete mít u sebe klíč, dobrý. Tady to je prostě chytře vymyšlený. Tak když se obejdeme, jak jsem říkal, je to takový veliký, já tady mám vedle L3H2 velikou dodávku a prostě to auto působí mohutně. Já ho zkusím zabrat, má fakt hezký křivky. Ten aerodynamický odpor je 0,25, což je zase úplně na špici u SUVčka.
Má velký kotoučový brzdy, ty jsou opravdu ostrý, protože když se to někdy leklo a zabrzdilo, tak je to šílenost. Jde vidět, že to auto je prostě jiný vzhledově než ostatní auta, co tady potkáváme. Trošku podobný je tady vzadu ten pásek světelný. Musíme takhle, no vidíte, takhle. Pšt. Jsem si vyndal klíč a takhle projede páska. Jde vidět, že to světlo je zase udělané, není to nějaký jednoduchý levný světlo. Máte to prostě kvalitně zpracovaný. Vypadá to někde jako u, myslím, Porsche, nebo kdo to má takhle, ten pásek, nebo Audina. Když otevřeme teda to víko, nevím, jestli tady je nějaký mávání a něco takového, to nevím, ale je tady velký úžný prostor, má to nějakých 600 litrů. Ono totiž se dá ještě tady pod tím zase na kabel, na další věci, příručky a tak mají strčený tady ještě dole, takže prostoru tady máme opravdu hodně. Tak můžeme zase zavřít. Jsou tady i teda, ještě ukážu, zásuvky 180 W, jako 12V zásuvka až na 180, to je jako hodně moc, to můžete nabíjet asi 4 notebooky najednou. Máte tady i osvětlení, tady máte háčky, vám vyjedou, když si kliknete. Jako jde vidět, že se koukli na hodně aut a použili z nich takový ty dobrý nápady, no. Ty dveře nejsou úplně nejrychlejší, oni jsou veliký, ale jako zase netrvá to dlouho. Taky jako normální, ale je to všechno takový jako ladný, komfortní, působí to na vás prostě dotaženě to auto. Není to, že byste řekli prostě, jo, tohle je levný auto a my prostě máme něco mnohem lepšího. Já ještě mrknu dozadu, zase máte tady tu kliku. Ona takhle odskočí s váma, jako má dojezdy, tak jako vepředu. A když za to, vy jenom tam dáte ruku, tam bude nějaký čidlo, a vidíte, takhle dojede, a vy, když dáte ruku za to, tak se krásně otevře. Vůbec žádný odpor nemáte těch dveří. Máte tady podsvícený Prahy vepředu, vzadu, koukám, tady máte taky osvícený, všechno to ovládání, prostě osvícený. Jo. Dobré, jsem za sebou. A mám tady ještě před nohama, tyjo, 15, 10, 15 čísel, dobrý. Nad hlavou teda úplně ohromně, tam jak je to vysoko, tady teda není až do strany to okno, takže jako jo, ještě tam mám 5 cm, už se podsednu tak víc, 10 zase by tam mohlo být, ale tady nahoře ještě mnohem víc, škoda, že tady to nezachází ještě do strany, to by tady bylo úplně jako moc místa. A ještě ukážu tady vzadu displej, máte tady všechno zase prošitý, tady to omotání, jak jsem říkal, vepředu, průduchy, jako tohleto, to je jako hodně pěkný. Vy si tady můžete polohovat i zadní tu sedačku, teda spolujezdcovu, ze zadu, takže si ji dáte pryč, aby vám odjela, můžete si ji naklopit. Když bude někdo vzadu, dělá si tady královský prostor, zase je to perforovaný vzadu, ty sedačky jsou vyhřívaný. Jako nevím, na co bych si stěžoval, no, tady dokonce máte ovládání elektrický vzadu. Kdo máte prostě vzadu elektricky ovládatelný sedadla, že si je takhle předkloníte. Tady to jde se mnou ten středový ten. Si to vidíte. A nebo se zakloním zase. Kde to zakloní docela? No, takhle, to je taková příjemná poloha. A když potřebujete víc místa v kufru, zase dáte to do zpříjmenější, nebo chcete být zpříjmený, tak si to takhle napolohujete. Já si nemůžu vzpomenout, který auto to mělo v elektrice tady vzadu. Jako, no. Ten prostor nad hlavou, jak jsem říkal, tak ten je samozřejmě kvůli tomu, že to je i střešní okno, takhle to bývá. Je tady s tou síťkou, tak to už je jako takový trošku kabrio, je tady velký prostor. A zase jezdí to tak jako, nevidíte všechno, že to je udělané kvalitně. Já nevím, jak to auto bude vypadat po 100 tisících, jestli s tím budou mít uživatelé problémy nebo ne, ale takhle na první dobrou, jako, já nevím, co na to mám říkat, když třeba bych byl ve Volkswagenu a řešil, kam Volkswagen má jít, třeba tím, že jim Landa píše a oni prostě mi slíbejí na salonu a jinde, že dohlídnou na to, aby mi odpověděli, třeba napsali, hele, ty seš, tady ten tebe nechcem, protože máš takovýhle auto a vadí nám to. Bojí se zrcadla. Nemůžete se takhle v podnikání bát zrcadla, je to jako s tou královnou, že když budete pořád koukat do zrcadla, by vám říkala, že jste nejhezčí. Tak je to dobrý, no, ale pak vylezete ven a uvidíte, že tam je mnohem hezčích lidí a jich tam hodně, no. A tady přicházejí. Jdeme to zkusit. Tady jenom zavolím takhle dolů. Mám ještě vzadu. Vidíte tady krásně kameru. Je taková, že to neoddaluje. Tady vidíte 360 auto.
jako hodně pěkně zobrazený. Vy si můžete takhle přepínat na rantly, můžete si přepínat, nevím, přední kameru, vidíte, kam jedete, vidíte v obrubník, že to je dole. Jo. Tady už to vidí dodávku, kamionek. Tohle to zobrazuje asi ze všech aut zatím, co jsem viděl, nejlíp tady na tom. Zvláštní, že teda to nemá zase ten úplně nejlepší pilot, ale myslím si, že tohle to můžou udělat, protože mají tady hardwareovou výbavu na to dobrou, že to můžou ladit prostě softwarově a updatama. Tady ten náš tankodrom, příjezdovka, tak ukazuje, že to auto je měkký, je takový plavný, je to taková lodička, houpete se. Myslím si, že pro spolujezdce a tak to bude hodně příjemný na cestování. Když si vypnete tu kočičku, takhle dáte pryč, tak ona na sobě ukáže, že má sluchátka, že vás neposlouchá kočička. To je pěkný, jak je to právě interaktivní, jak si s váma hraje. Když si klikneme zase zpátky kočičku, tak můžeme říct, hej Nomi, set temperature to 20. Aha, šup, a pochopila mě. Můžete to říkat takovou svojí angličtinou na angličtinou a ono vám to tady ukáže na displeji, co dělá. Hey Nomi. Hello. Weather today. Tak počasí dnes. A hodí vám to počasí. Řekne vám to, jaká bude maximální teplota, jaká bude teplota normálně jako průměrná. Jako jo, tohle to všechno zvládá, nevím, proti jiným výrobcům, třeba Mercedes to má hodně dotažený, co si pamatuju, ale jako super, tady s tím se vyblbnete a třeba dětem a tak se to bude líbit, nebo tomu, kdo prostě si s tím rád hraje. Volant u tohohle auta je takový jako masivní, aby to na vás asi působilo luxusně. Trochu mi přijde, že jsou tady až moc velký tady ty bicepsy, nebo jak se tomu říká, tam už to potom neobjímám, mám fakt veliký ruce a třeba pro ženský to bude dost široký. Tady v tom místě je to uší, kde to chytěj, jako jo, asi dobrý, není kulatý, je tady zařízený, není to jako u některých automobilek zase, to ale nevím, jako kulatý volant nebo tohle, myslím si, že na dlouhé cesty na to je to zase komfortní, není to na nějakou úplně sportovní jízdu, někde po okruhu si to neumím představit a pak nemám rád tady ty volanty, které vypadají jinak a mají různé tady šířky a on je takhle placatej dolů, jako když se ho chytíte, tak má ty prsty takhle jako dlouze, ale určitě patří k těm lepším, co jsem teď zkoušel a i hezčím. Ono na fotkách a tak to na mě působilo. Nechci, aby to tady jako neuráželo lacině, ale takhle, když to vidím naživo, tak jako výborný. Tak zajedeme pro toho Jirku, já jsem úplně zapomněl, tady si dáte pilota a on vám prostě takhle za vás jede. Já vám to můžu ukázat zase. Je takový ustrašenější, tady máme značku, vidíme, co udělat, nechci úplně nabourat, ale to nevidí žádný auto, tuhle značku, nevím, dají tady do silnice, hrozná značka, ale já to utrhnu a zase si to auto dá svoji rychlost, svůj směr, jak se vrátíte k tomu pruhu, pozná, že jedete dál a nepřerušuje se to. Pozor na to, prostě auto vám jede dál a snaží se na toho pilota, dokud vy ho třeba takhle nevyrušíte brzdou. Když ho tam pak chci zase dát, tak tady kliknu a on se chytí, jede. Ale ta jízda je prostě taková trochu, jak už jsem říkal, je to takový jako uskákanější, víc se bojí, někam zase pustí rychle. Myslím si, že softwarově se dá prostě dotáhnout ten autopilot, ale zase jako teďkon s tím nemám problém. Jsou to spíš takové situace, kde byla taková ta značka, nebo tamhle bude chodec a jako trošku vás to tady peskuje a hodně na tu bezpečnost se to snaží být zaměřený. Vidíte tady ten provoz v ulicích, jako je opravdu rychlej, vidíte tady všechny ty autíčka, snaží se to zobrazovat z toho provozu nejvíc, co může, tak můžete mrknout, jak to vypadá před náma. A tady, no, teď zajížíme hodně ke kraji, tady to bylo tak, ale vybralo by to auto. A vidíte i auta na parkovišti, které jsou úplně bokem, jde vidět, že prostě má ty kamery trochu dál než některý, dali tady prostě hardware na úrovni a je schopný to auto i softwarově, myslím, že to je na Nvidia čipu, prostě má výkon, nevím proč u některých prostě, nebudu zase říkat asi odvětý, u některých aut prostě na tomhle ušetřej a v dnešní době na tohle už prostor není, protože podle mě to nezdraží auto tolik, ale je problém sehnat inženýry na tady to, jako naprogramujte takhle dotažený systém, takhle moc funkcí, víme, jak to je prostě, aby jsme neměli nějaký bugy, může se to pak těma aktualizacema doladit,
ale není to sranda. Jako já si dokážu představit, že tady, když děláte ty spalovací auta, teď vám řeknou, šup, auto bude vypadat takhle, tak na ně budete teda koukat, že máte tohleto, prostě třeba naopak, kdybyste vzali Čínu okopírovat Evropou, teď se to trošku otáčí, že v něčem budou muset. No. A zase, abych to tak softwarově a těma tady featurema nepřechválil, tak zase, když máte, nevím, i ten koncern, když máte Enyaq, když vezmete ten Mercedes nebo Bavorák, prostě to vedení v čarách a tyhle ty věci jsou jistější a nedělá to takový překvapení, dotaženější v tom, že opravdu se na to auto spolehnete. Tady je to prostě taková hra s tím, že poznáváte, co ty technologie umějí, ale ještě tam jsou prostě mezery. Takže jdou zase takovým tím stylem, že snažíme se z toho dostat co nejvíc, ale není tady taková ta jistota toho, že dostanete dotažený auto, který opravdu dáte ženě a nepřekvapí to. Tady si musíte na to zvyknout. Mám o chvilinku, najedete 10 km a už jako super, protože začátku vás to fakt straší. Třeba ten autopilot a tak, ale to, že u všech aut si musíte prostě zvyknout. Ale není to tak jednoduchý jako Mercedesu šup a ten to dělá za vás a je fakt jako v tomhletom jistý. No, kočička. Kočičko, otevři mi vrátka. Už se zamklo. Musíš kočičím jazykem. Tak já jsem se zase stavil pro kamaráda Jirku, to byl takový náš odborník na auta. Čau. Co na to říkáš? Já jsem hrozně rád. Ty jsi mě dneska psal už někdy hrozně brzo ráno, až mě to vyděsilo. A no, ale já jsem se na to hrozně, jak jsi to napsal, tak jsem se na to hrozně těšil. Já už jsem na to Nio koukal před časem. Koukal jsem, že mají showroomy v Německu, že už jsou docela blízko. Už se přibližují a budou mít právě ty stanice i na výměnu baterek, že za 4 minuty vyměníš baterku. To jako jsem viděl, už to bude tady taky, jo. No má být 1000 po Evropě 25 prý rok, jako já nevím, jestli to zvládnu, ale masakr. To bude paráda. A to Nio je hrozně daleko a vím, že jsou jako luxusní a hrozně jsem se těšil, až ho uvidím. Takže ty světla, mě to se baví, já budu zamykat a odemykat pořád. Prosím tě, odemykej a zamykej. Ten zvuk toho zatroubení mají Ameriky. Přesně stejný. Když zamkneš a odemkneš, tak ten poslech toho alarmu je stejný. Ale stačí to. A ten zadek, já nevím, co ty, ale to je prostě Porsche jak vyšitý. Taky jsem říkal, to je SUVčka. Na to ještě jednou, ne na mě, ale na to, protože podívej. Nevím, jak na kameru to působí jako, tady. Já nejsem jako na Porsche, jo, úplně. Jako nikdy mě to úplně prostě nebralo, ať si lidi říkají, co chtějí, prostě tak jsem to nikdy neměl. Ale tohle to k tomu hrozně spěje. Pojď se mrknu na předek. A vůbec mě to nepřipadá blbý, jako že by to okopírovali, ale prostě mě to jako baví. Ale mně na fotkách právě to přišlo takový jako nějaký, ale takhle naživo je to dobrý. No. Je to super. Je to prostě. Jako někdo bude říkat, že Čína prostě špatný, ale jako když to umějí udělat, tak co se dá dělat, jako no. Prostě a jak to rozsvítíš, víš, že ty světla prostě koukej, najede ti vršek a ten spodek, koukej, co to jako dělá, víš, že už to získáš takový ten pocit, že jsi prostě technologicky dál, víš, že jsi koupil něco novýho prostě. Jako nemáš toho pocit, že děti v Číně tam něco udělali a splásali na koleni, ale prostě, že klika vyjela normálně. Klika vyjela, no já jsem odemknul, vyjela. Hele, sundáme si bundu. Já nevím, ještě spojím s venkem, nejsi si z toho všimnul, ale když se auto odemkne, tak se neotevřou zrcátka. Ty se otevřou až, když otevřeš dveře. To jsem koukal, no, že i když jsem... A to mě přijde super, protože vem si u všech Francouzů, který s tím vlastně skoro přišli v těch nižších třídách, tak s každým odemknutím, zamknutím, něco jsi zapomněl, tak když do auta odemkneš a furt že si myslím, že je lepší, aby tyhle ty věci fungovaly jenom když je potřebuješ, a ne když tam něco zapomněl. Tak to je super, to vidím, nevím, jestli se to děje i u jiných aut, aby někdo neřekl, že to přeci mají jiný auto taky normálně, ale já jsem to ještě neviděl, takže mi to přijde dobrý. Přijdeš a žádný prostě, potvrďte tady, že nepřejdete kočku, víš, jako jedeš prostě a jedeš. A i jako, to auto mě neprudí zase, já prostě mám rád, když mě auta neprudí. A tady třeba mám jízdní režim a ty tady vidíš rovnou Sport 5,9/100, víš jako jak to bude rychlý? 4,5/100, víš jako, to je rychlý. Ale pořád ten pedál je takový plynulej, takže tě to nevyděsí, ale není to prostě takový ten styl evropské automobilky, že dáme vám tady jenom ten malý výkon a nevyděsí, ač já přidám. Jede to. Ale taky jako, není to ten kopanec, počká to... Nemá to. No ale pak je zátah teda brutální. Nemá to, ale ten zátah, no není to tak, že... A pak ještě větší. Není to kopnutí, jako... ale pak to zabere víc. Jede to dobře. Někam zajedem mimo. Někam zajedem.
to mě se to hrozně, rádi, mě se to hrozně, ale hrozně líbí to zpracování. To myslím, že všechny auta líbí, to vem, všichni řeknou, že jsme zaujatí, ale ty nový auta teď, tak víš? Sorry jako, ale prostě, co nám mám nadělat? Vzadu je display nějaký malej. No, tak já bych si to ještě víc líbilo. Tak tady dám třeba sedačky, a teda to ještě nemám úplně tak projitý. To má sedačky. To má sedačky. Mhm. Všim si z toho. Já tady, takhle jsou sedačky. Štokrle nějaký. A, hele, masáž. Ale gently jenom. Ne, gently, dáme ti tam rolling nebo dynamic. Dynamika, jo. Dynamik. Ale že já jsem měl, jak jsem už tady říkal, tak jsem měl taky nafukovací polštáře u Passatu, to bylo k ničemu. Někdo jako mě, nic, tady aspoň jako... Někdo mě tlačí. Jakože tlačí, víš. A pořádně mě tlačí. Taká, je tam schovaná nějaká tajka. No je tam, já ji tam cítím. Ty jo, ale no, tlačí jako. Mně to příjemný, jakože takový si jedeš, víš, volníš, a pak i vejš, jako to tak střídá. Víš, se mi to připomíná celkem dost. Jak jsou, já to nechci jako schodit, ale jako tak podobně, že já na ty masáže nikdy moc nebyl, vždycky mě to spíš otravovalo, ale protože to zase, to je vůči, tam je to v pořádku. No. Vůči mým zádu mi to tak. Ale výkony budou. A čemu se to podobá? Když jsi v obchodě jako někde, hodíš tam tu dvacku. No ale já jsem to přesně řekl, víš, já jsem se měl a říkal jsem o to. A tam to dloube, fakt jako fest. Tak takhle podobně mě to dloube, jako no, že jako fakt cítím. Tak to máme pryč, ale přesně tohle jsem řekl, že to je jak z obchoďáku ta, úplně přesně jsem to řekl. No, ale já to tím nechci jako schazovat, že to je třeba špatný, že to je jako z obchoďáku, jo. To je lepší, protože tam ty sedačky jsou dělaný na to, že opravdu jako masírujou. Že fakt mají masírovat, no. A jinde, říkám, jsem nafukovací polštářky, auto Passat, to jsem tak jako břemě boli, já jsem se pokud to, Evropa, to udělalo. Ta Evropa dělá jenom nafukovací polštářky, že to s tebou jenom jako hejbe. Někdo snad tohle taky a odkrvuje ti to. Ani nevím, možná ty jako nejlepší Mercedesy to budou mít, ale nevím sám. No a to měl kdysi u sedmi, u Bavoráka, ale to byla ta úplně první sedma s těma masážníma, tam měla jenom spodek a ta jenom nafukovala levou a pravou půlku zadku, aby ti jako odlehčila jako při dlouhé cestě odkrvení jako toho zadku. Hrozně mě to baví. Ten display, veškerý, co tady je, jasně to meničko je klasický, graficky zpracovaný, hodně podobný Tesle třeba, že to má vlevo. Je to hrozně podobný. Okay, jako Android, tady si dám, ale je tady přidaný Android, mimo tu Teslu je tady ten Android, že se prostě máš dlaždice takový. Jo. A já v tom nejsem ještě úplně tady jako zběhlej, ale jako hezký. No. Je to 3D, 2D, jsem se v tom moc nehrabal, ale jako kam mají to nějak, sami zpracují, je tady i jako čeština. Ta čeština si přijde potom, když tady bude víc aut, že jo, jako i do ovládání, protože jinak je to anglický. Ale mapy český jsou? Takhle, no, pro začátek, jsou, no. Super. Ale ten display, co máš před sebou, tak ten je prostě, jak je jemnej, krásně. A jak jsme před chvilkou jeli na ty křižovatce tam. Všechno je to. Jak tam je úplně všechno. Chodci, který jako, někdo pomalu vidět, vyjde za autem, před autem, tak to jako je ono. Tam byla ta kaplička u toho parkoviště. Please control the steering. Přesně tak, sám bych to neřekl líp. No. Že se to mám kontrolovat, já jsem zkusil toho pilota, víš, ale on bývá takový, já si ještě tolik neumím, ale takový ustrašenější, že s tebou zahoupe, ale jo, tak říkám, tohle to softwarově podle mě vyřeší. A je to vozvě, ani nevím, co s tím mám dělat. Jasně, no. Jasně. A to zpracování, tady ten vzhled, ten design té palubky, jako nemám tušení, co to je, asi to je nějaký druh plastu, ale vypadá to neuvěřitelně luxusně. To je jako, nejdřív si myslíš, že to je jako dřevo, pak zjistíš, že to dřevo není, že to je teda nějaký asi plast, ale i na vomak na nehet je takovej jako, no, no pěkný prostě, no. Ježišmarja, proč to děláš mi takovýhle věci? To mě to... Nás mrzí, že nemáme peníze, aby jsme furt kupovali nový auta. Je, ty, tohle mě bavilo. Já jsem to už, jak jsem to viděl na těch jiných recenzích, nebo jako jinde prostě, kde jsem to všude jako viděl, tak neviděl jsem tenhle model, teda musím říct, viděl jsem EV9 a tu malou, myslím, to je EV3. Tam byly nějaký pětka je, ne? Sedmička? Pětka je sedan, tohle je... ELko, to je jako SUVčko, jo, a je šestka i sedmička. A tady ta šestka právě už je se vším jak ta sedmička, skoro, že není proč připlácet. Mě tady ukazuje dojezd, jo, 438, já bych měl mít tu menší baterku, to se divím, že to měl brát, já zkusím přidat. To ale... To je bomba. To je super. Taký pocit. To je super. To je i ten podvozek, víš, že tady fakt jako... Je tady ticho a zaprvé ticho, ale tak to jako bejvá, ale... Jako jediný, co tady je trošku jako ne úplně prémiový, tak je odval pneumatik zase, jo. Protože slyšíš vzore. Já jsem přemýšlel nad tím, jestli to je motor nebo to, ne. Ale není, jsou to pneumatiky. To je šumění, no. Ale víš co, to neřeší, fakt u spaláku to neřeší, protože to neslyšíš, tam je takový řev a zvuků. Tam to nevíš, tady to prostě slyšíš, při těch vyšších rychlostech, ale zase, ale jako to už jenom rychle, víš co. Už je...
máš SUVčko, tak slyšíš i jako vítr, ale, no, jasně. Ale víš co, není to, že by to byl úplnej rámus, ale slyšíš prostě, že jde okolo tebe, no. Ono to má i dobrou aerodynamiku. Ten volant je moc hezký, jak je dvojitej barevně, jak je rozdělený. To je jako těch nejvyšších prémií, no. Všechno, co tady je, je měkoučký krásně, všechno. Mě taky překvapilo ta Alcantara, já mám prostě rád Alcantaru a tady jak je vystanej celý ten strop, to se mi hrozně líbí, že v tom tmavým ten strop prostě takový zanikne, neruší to a to je fakt hezký. Prostě říkal i tady, že prostě dali tu kůži nesvětlou, to už by bylo moc, jako kdyby, že nad tím přemýšleli, jestli ti rozsvítí zrcátko, jsem ani neskoušel. A je tam, je tam taková clonečka, ta se jako roluje a zatahuje se dovnitř. No koukám, že? A jo, ona zmizí, ona zajde sama. No, zajde sama. Jo, pojď. A ona, ty ji uvolní, že? Jo, to je hustý. Dvě zrcátka, máš dvě světílka. Jako... A co budou dělat za 10 let, víš? Já vůbec nechápu. Jsou neuvěřitelně, jako přeskočili, začali předevčírem. No a mně přijde, hele, jsem říkal, že... učili se od Evropy a teď se Evropa bude učit od nich postupně, jako tohleto. No jenom, že Evropa to nestihne se od nich učit, jako, no, že oni mají tolik kritérií, co musí všechno umět a mít, že nemají šanci, aby se to jako naučili. Hele, obří zrcátko, že vidím i vzadu, to okno není zas tak malý, není sklopený, vidím docela dobře dozadu a vidím i v těch bočních zrcátka jsou veliký, já jsem si nic neupravoval, ale jako vidím krásně. Já jsem k tomu měl takový, když jsem sednul, tak jak to bylo plavný, přišlo mi to takový, jako jo, na ten komfort. Jo, tohle je super. Počkej, to jako děláš takhle. A já to můžu a takhle. No. Tak, takhle nebo takhle? Já tak si, no podle, já tam ale si. Já tak chci. Ne, já tak chci takhle. Peťa. Jak to je pravo tebe? Asi stejně. Aha, nezajímavý. Ale je to z druhé strany. Jo, a tak proto. To je zprava zase. Je tam svítilko dovnitř. Aby, no, já jsem říkal, abys, všude světílka. Abys, jako to, je tady USBčko zase klasický a mini, aby... Taky ukázalo, což jako dneska člověk ocení. Tak promiň, no, věci, tak já no. Prostě nebudu to. Říkat ty věci. Ne, tak já chci, bys to měl radost jako já, stejnou. A display, víš? Display tam je prostě. To se jezdí tou sedačkou, to mají prostě, jak jsme dělali ten display dodatečný. Tak tady to umí tyhle věci, no. A zadní sedadla jsou elektricky zaředitelné. Že si normálně dáš polohu. Ale já vím, že ta velikost přesně stejná není, ale myslím si, že to má ke Audině Q8 hodně blízko. Já sednu za sebe a mám ještě takhle před nohama, úplně v pohodě, teď jak jsem dost vzadu docela. Můžu jako... skočit za tebe? Tak skoč, no. Tam se ještě pak posunu, tak se snad podívám. Diváci počkají. Já vím, no, diváci se podívají. Diváci počkají. Tam zůstaň a já jdu za tebe, aby bylo jasný, že se tam vejdeme. Takže já jsem přistoupil. Přistoupili, zase lístek. Lístek jsem si nevzal sebou. Jako, ty sedíš jako pohodlně, jo? Já jsem teď víc vzadu, než jsem byl. Víc vzadu, než jsi byl. Víc, než bych musel být, abych mohl být víc. Tak já mám před nohama, mám 190, 191, aby bylo jasno. On každý centimetr no, se... No, my ti ho nezapře. Chlapi vidí, že každý centimetr se počítá. Takže přede mnou je takhle na nohy a sedím hodně pohodlně. Jako hodně pohodlně. Když se takhle připoutám... Tak pojedeme. Takhle, když se takhle připoutám. Tak jsem připoutaný. Krásná područka. Kromě toho, že tady jsou držáky napití, kde krásně, až vylejete kafe, tak bude v tom bílém, to bude super. Tady... Počkej, ty ruce, co to bylo? No, stačilo, abys mě varoval a hned všechno to vypadalo mnohem líp. Ale tak já jsem chtěl. Já jsem si pomyslel. Ale oni si budou myslet, že jsme domluvení. No, takže prosím vás diváci, nebyli jsme domluvení, jo? Tohle to opravdu... No, tak dobrý. Já ne, musím nezvolovat. To už vypadalo, že si hneď pak krkem, ale i jako v rychlosti to dělá, no. No, jasně. A tak je tady malý kopanec, no. Ne kopanec, je, ale zátah. Tak, no, ale ten kopanec je... je jiný než u většině elektrických aut, který mají ten výkon. Tam opravdu přichází tak, že je ti to strašně nepříjemný. Nebo aspoň teda za mě. Tady přichází tak, že nejdřív je tam drobný varování, samozřejmě člověk ho stejně nestihne, ale je tam to varování, že tam něco bude zrychlovat a to, pak to teprve pořádně zabere. Mně se to hrozně... se tam líbí, veď? Já te... No, jako, mně se to líbí celý, asi, jako. Nebo protože no, já tě tam takhle nemůžu držet tu kameru, že? Jo, takhle. Otočit jednou na tebe, nebo ti jenom takovou, jestli chci, jak já ti otočím tuhle. Ne, dobře. Takže budeme na jiný. Já půjdu k tobě. Takže bychom se dali vedle sebe, takhle. Já půjdu k tobě tam. Pojď ke mně. Já jdu k tobě. To moc nevidíme, tak pojď ke mně. Hrozně pěkný. Tak už můžu jít ven. Někdo tam jde nebo půjdu druhou stranu. Zastavíme, tak dobrý.
Ještě jsem ti chtěl popojít. Na levý straně někdo je, nebo to? Autobus tam je. Tak já půjdu tou stranou. No to ono, to je rozumný. Ale dokážeš ji předjíst, když není tam ten předěl a tam je jako tam dost místa. No. Je tady furt dost místa. Jako to hodně. A ten strop, ty jsi takhle vysoký a dobrý, veď? On tam je totiž, on je střešní okna, to nebudu posouvat kvůli tomu držáku. Ono na mě tolik vliv nemá, protože stejně jak ta půlka hlavy je tady, takže jako kdybys byl hodně vysoký, tak se ti asi nechce jako takhle, jo, ale... No tak hodně, ale... jako jsme se fakt přes 2 metry a musel bys mít to bude na střed 20, asi, no. To bude asi na střed, 20. 20 je na střed, no. Já bych říkal, že jinak to sklo tam, to je úplně, tam máš 20, tam by se vešel jako nejvyšší člověk, ale tady to díky tomu střešnímu oknu vždycky jsou ližiny. Zkouška. Krásný. Jsou i takhle opěrky, víš, třeba dopředu, dozadu. Jo, jo. Tam nevím, jak to bude tady jako polohovací. Nejsou, tady nejsou polohovací, jenom nahoru a dolů. Ale hezké, no. Je to stejný systém, jako všichni známe. Ale když vidíš, jak jsou prošitý, víš, a tvarovaný v tom, sice nemá jako boční vedení velký. Nevíš, prosím tě, jestli ta kůže, je to zase úku. To bude umělá. Jo, to umělý. Nemyslím si to, jako nevím, ale nedělá se to moc, není to i v módě, jako teď. Je pravda, že ta vůně je jiná, že ta kůže by tady byla cítit. To není. Ale což ono pak na výdrž to kolikrát je lepší, víš, že ona pak praská, víš, ta klasická, jako když no, jsou lidi nestarej. Teď se jenom podívám, co se tady děje, mi se tady líbí. Levá, pravá teplota nastavit, takže čtyřzónový hezky. Nějaký hudby se tady pouštěj a sklápění přední sedačky, takže ještě můžeš natáčet. Že já to budeš jako prezident, to jako když dáš dopředu. Já tady takhle jedu a ještě si můžu sklopit i tuhletu. A nebo vrátí zpátky do původní. A to, že jde rychle, do původní, že když dáš do to... Do původní rychlejší malinko, no. No, tak to jenom, že jsem to chtěl jako vidět, co se to tady děje. Já tady mám i pozice, to jsem ukazoval, tady prostě můžeš i dát třeba relaxování, šup, když budeš někde jako odpočívat, nabíjet, tak prostě jedeš a ono ti to udělá takovou pozici, víš. Že se tak jako podsunu. Úplně se jako lehneš a koukáš. Ale že to... To je vidět. A pak zvedáš. Že v té Číně mají čas na odpočinek. No nevím, možná ty lidi, co mají na to auto, tak jo, je to na úkor těch ostatních, možná co to auto nemají. Ale... Je to pravda. Ale jinak tak jo. Tak jdu k tobě teda, jo? Nebudeme zacházet do politických. Ne, no. Tak to bychom neměli. Já už zase jedu na řidiče, už tam budu, jak přijdeš. Je to prostě... Kočička na mě mrkla. Aby jsme věděli, že tady jsme nastoupili. Ale žádný drama, víš, že zase mi auto neprudí. Šup, pojedeme? Jako, já jedu. Já nevím proč, ale některé auta prostě musí, i když nastupují, vystupují, tak mi říct asi 500krát za mě zabimbat, jako. Kvůli něčemu. Říš, jo. No. Já jenom proč to tu. Aby se to řeklo. Na hlas. A co chceš říct? Ne, ty jsi to právě říkal teďko. Jo, takhle. To. Ale aby se to řeklo. To se řeklo. A co se řeklo, to se řeklo. Já ho chci domů. Tak já tě vezu domů. Jo, ty tohle chceš domů. Já ho chci domů, ne, že chci odvíc domů. Není to špatný, viď, pro rodinu, ty jo. No. Já myslím, že začíná někde 1.3, 1.5 to bude takhle, a víš. A ha, našel jsem první chybu. Kaslík, viď? Není tam kaslík. A není je schovaný, já jsem taky koukal. Tam nemají. Ona mluví jako... No, ona mluví, nemě, že já nečumím na cestu, tak ale koukám na tebe. Dobře. To nemůže takhle dělat, jako. Ne, tady jsou rovnou výdechy na nohy. Tady jsi... Kočička tě sleduje. Sorry, jako, já doufám, že nežáhám kočičku, co se spoda takhle, jako. No, když jsem buchy, kam ji šáhneš, pod odsásek, ale třeba buchy, tam něco buchy, je. Co to říkala hlavně. Já bych rád se s tou zapojil a hledal kaslík, ale nemůžu. Není asi. A na mě nebude říkat koukej dopředu, takže dobrý. Já nevím, na koho mluvila. Ty se musí soustředit. Našel jsem háček na tašku. No, tak na povýšení. Nebudeš mít to, ale dáš tašku. A tam je všechno, jenom ne kastlík. Přesně tak. A tak tady máš teď díru tady, no. Tak tady tam. Jo, díra prostě. Tam. Já jsem tady ani nic neměl, ale... Zase tady je pěkný prošívání, nevím, kde, co to je, jestli to je jako imitace, ale asi na tu dálku... Ne, není to imitace, je tam prošívání. Je tady spousta krásných detailů, na co mi to líbí. Já zavřu háček na tašku, já totiž jsem se rozhodl, že žádnou tašku nemám. Je to pravda. A Jirka je automechanik, takže ty auta máš prole zlý všude, viď? Prole. Už jich pár viděl. No. Sice ne tak nových většinou, co je pravda, na servis. Je pravda, že oni většinou nový auta na servis nejezdí. No, i když se tady... docela hádal ty poslední dobou. Je to pravda, to byla špatná informace, tak jsem to víc neměl. Protože čím novější spalovací auta, tak tím víc nějaký problém. Ale
Je to hezký, je to hezký. Moc. Já jsem chtěl ještě něco říct. Já čekám, kdy ty řekneš něco špatného na auto, aby jako ty lidi si přišli na svý, protože... Já asi si myslím, že si o mě lidi budou myslet špatné věci, protože si říkají, že on... No, tak třeba, ale jakože... Jsi placený že, no? Že... To mám často, kdo tě platí? Teď jsme na to přišli. Já to mám často, jako mě platí už, Tesla mě platí, Čína mě platí všichni. No tak vidíš. Jenom Rusko, ne? No, tak máš udělat elektriku, víš? Ale zatím mají auta na oheň, jenom. Ale já jsem jenom chtěl říct, že přestože mám rád spalovací auta a přestože je opravuju a prostě se v tom pohybu, v tomhletom odvětví, tak mě na té elektrice nepřijde. Prostě. Těch lidí tady provoz, víš? Všechny, ale jakože se můžeš spolehnout, že opravdu tam člověk je. To bys mohl jít vyloženě podle toho displeje. No, jenom. Já to zkoušet nebudu, ale jako teď to tak vypadá, no. Bude to super v noci, až ty neuvidíš někde nic, toho tak hoce. Tam to uvidíš. Tam určitě, no. Chtěl jsem říct, že ta elektrika mi prostě nepřijde blbá, no. Je to prostě jedna z možností. A myslím si, že jde hrozně dobře. Tam je to auto jelo dobře na červenou, ne? Tu je to jedno. Jo, tak co? Jako my stojíme, ale mu je to jedno. To je... Tak, takhle, ono, červená není barva. Nějaký regulace z Unie, co by tě to zajímalo, takže jezdí na červenou třeba ještě. No. No? Prosím ale... tě, jenom zrovna mám informaci, že od nového roku začaly nový zákony na silnici, přišly v platnost, že třeba chodec má absolutní přednost. To už bylo teď pomalu. Tak no, ale bylo to pomalu, teď je to rychle. No, že, nebo skákat čipky. Že teď. Už když stojí tam, tak mu musí zastavit. Už když stojí před přechodem. No, aby chudák tak. Se nevyděsil. Ukaž mi to ještě. Příjemný. Je to dobrý. Fakt ten nástup toho výkonu letadlo. To je... Tohle je fakt ještě víc. Vždycky říkám, že to je jak letadlo. Tyhle. A tohle ještě víc. To je takový to, než začne. Víš? Fakt ten nástup je úplně někde jinde. Jako. Ten, jako, chová se to opravdu... Já jsem si všiml. Že říkám, no... Tak ani přednosti, ale jako není nakruáči, potřeba, tak nevadí, rozbijeme další. Byl to, si to rychlej to. Prostě, no, ti nestačí zaregistrovat. A vůbec nevěděl, že tam jsme, ne, nevadí, nevěděl, ale... To vás trošku zase vyhodilo z toho, ale... Já nejsem vyhozený. No. Já jsem chtěl akorát něco říct. Tak dobře. Nevím, ale chtěl jsem jenom, abys mi pak ještě dal poslechnou hudbu, protože vím, že by měli hrát hrozně dobře. Nějaký době Atmos a 23 repráku, jestli to je, tak? Tak to nechci, tak to nechci ani to, slyšet. Ale jo? Ono to je taky plavný, ale, no, no, tak je, ale je to jenom ten pocit. Taky mokro, takže ono... Ne, dobrý, dobrý. Se no, na tom bude to sunout na mokro. Ta tam já nezvím, já tě vyhodím asi tady. Tě. Ne. Já to nesmím odřít tady, ale tady je to šílený. Ale to nechceš odřít nikde. Už abys byl jinde. No, když už zanedlou. On to tady nebo? Ukážu, tam pojedeme. Jako ty. Tu grafiku, že zkusíme, očkej. Zkusíme tady zajet. Jo. Mě zajímá, ale si ty auta opravdu spočítáš, oni tam fakt asi jsou, to fakt dělá přesně. Já si teda myslím, že to není jestli potřeba to není ani jako počítat. Občas jako, že to nelže, ale vypadá to. Ale mi děl, teďkon tam zmizelo auto, který bylo i tam za tou bránou. To je super. I, víš, to tam... potřebuješ vědět, že tam někde na pozemku zavřeným. Jasně, že to nepotřebuješ, ale mě spíš no ale, to stává, že to vidí. Jako. Tamhle za průjezdem, vzadu, já vím, že já ho vidím. Ale je super, je hustý, že ho vidí to auto. Neviděl to bych, dřív. To bych od něj nečekal, musím říct. Ale i takhle ukazuje ty jako překážky tady i na tady jako centimetry, kde tam. Vzadu, to je hodně domakaný, no. Tohle by mě zajímalo, to bych chtěl změřit. To by mě zajímalo, jestli to je jako fakt těch 80. Když bylo to na díle, jsme zkusili, já si myslím, že to bude hodně odpovídat, no. Že jo, tady jsou asi čidla, nebo to je zase kamera, já jsem ani nekoukal zvenku. Já myslím, že to má na to by možná číčidla. Podle tý. Čí to budou čidla? To už zase. No, to už zase. Kdo nevypnul, už vypnul. Tak, teď přijedeme. Myslím si, že to bude hodně odpovídat ty míry, ty čísla, co tam byly, protože to má jak senzory. Tak. Jak tak čidla, tak kamery. Tak to má ty kamery, takže... Musím říct, že ty kamery se mi tam nelíbí. Nelíbí se mi tady ani ten LiDAR, nelíbí se mi ani ty kamery, protože to vypadá jak brouk s týkadlama.
A to mě nebaví úplně, ale prostě ho to tam tak má, no. Já myslím, že to má i Dongfeng takhle. No mně to přijde jak ten autonomní taxík, ty to mývají takhle. Jo. A že to pak má být právě na úrovni v tom, ale není zatím teda to, ten autopilot, ale ono tam je hlavně i taky kvůli tomu, že když máš výměnu těch baterií, ty přijedeš, tak to auto si všechno dělá samo, řídí samo, tak potřebuje tyhle věci. Tak tím pádem, když tohle všechno dělá samo, tak ty, jak to tam mělo ty centimetry, tak to všechno bude odpovídat, protože on si to fakt musí navíc přesně. Jsou tady pěkný tyhle ty detaily, že tady vidíš skrz tady to vedení vzduchu na kolo. Tak je to i kvůli odporu, no. Opravdu to má to vedení toho vzduchu takhle udělané. Je to moc hezký. Jak říkají Češi ani zadarmo, tak tohle jo. Tohle. Za to by si něco dal. Za to bych i byl schopný zaplatit normálně. Další kamera, jo, těch kamer je tady mraky, co to lidi asi vědí, ale to spíš, že... Furt to překvapuje, furt něco jako nacházíš. Si myslím, že ještě po čtvrt roce budeš říkat, je to tady jako, jsem ani nevěděl, že to tady je. A tahle kamera, aha. Ale jdeš, on vždycky posvítí, zabliká zrcátkem, jako tak s tebou komunikuje to auto, no. Vzadu to má taky senzory. Má to tak, jako jsme zvyklí u evropských aut, co třeba sami parkujou. Tak to má i ty čidla tady na boku. On to musí vidět všechno, jak ty ramtly a to, když to bude právě samo. To má klasicky 4 a každý z jedné strany ještě tak, ale docela, hele, takže 6. 21 kola veliký a ten komfort, víš, že jako ten podvozek je dobře udělaný. To bych si pocitově vůbec nevšiml, že to má 21. Fakt to je hodně, hodně komfortní. A není to ani těžký do volantu, že to fakt řídíš, je to takový jako auto třeba pro ženskou, ta sebe vychvala úplně, protože to je tak jemný, všechno, netáháš se s tím autem. Není to tak sportovní, ale je to prostě tady na to. No. Není, ale je to hodně komfortní, je vidět, že to NIO je založený spíš do luxusu, než do vyloženě sportovna, a je to i ten interiér to tak působí a i ten projev, no. Škoda, že ho nemáme na díl, na týden, na dva, tyjo, aby se se mnou jeli někam projet, viď? Hele, i bych s tebou jel někam se projet dokonce. Kdybys mě nalákal třeba na nějakou zmrzlinu nebo konečně něco. Konečně bych tě měl tak nalákat, já kamarády musím jenom takhle. A tak co, já bych měl tu kočičku a stačili bychom si. Vystačil by si s kočičkou, no. Tady má další kameru. Zrcátku. Všude. Čím díl člověk v tom autě sedí, tak nachází pořád nové věci, pak už když to jednou najdu, vím, kde to je, je to intuitivní, je to jako na mobilu nějaký Android, prostě dlaždicový, na druhou stranu tady to ovládání zase, jak jsme zvyklí z aut. Tady buď to sedačky, větrání, ale už jsem našel vůni. Dáte vůni, dáte jak silnou a vidíte to tady na té vizualizaci. Moc příjemně to voní. Já nemám rád vůně v autě, když si tam někdo dá takovou tu citronovou vůni placatou. Nemám to vůbec rád, mořská vůně není jako mořská vůně tady. To je opravdu příjemný, je to takový jako relaxační. Je to jemná vůně, není to jako parfém, je to jenom takový osvěžení vzduchu. Tohle to je příjemný, jako v autě to nepotřebuji úplně, ale na dlouhé cestě se takhle osvěžit, trochu si čuchnout, myslím si, že to je pěkný. No. Tak tohle bylo letem světem. Nový NIO EL6, co na něj říkáte? Mě to strašně překvapilo, předem jsem prostě byl skeptický, myslel jsem si, že to člověk může brát odtažitě, ale opravdu tady to už bych si představil jako auto domů, dal bych za to ty peníze. Myslím si, že Evropa opravdu má co řešit a musíme se probudit. Co na to říkáte vy? Napište mi dolů do komentářů, nezapomeňte mi tam nechat like, odběr, ať to dává smysl, ať vidíte takovýhle aut pořád víc. Je dobrý mít víc názorů od více lidí, ať to vyzkoušej. Co někomu přijde dobrý, druhýmu špatný. Já se snažím dívat na to vždycky tou optikou někoho, kdo je cílovka na tohle auto. A tohle jako auto do rodiny je asi zatím možná nejzajímavější auto, co jsem tady měl. Tak díky moc a mějte se, uvidíme se příště.